Takže dobrý den, vážení, já vás vítám u nového videa, kde budeme tady s Matýskem. Oh, ahoj! Pardon, kde budu mluvit já, kde se budeme snažit totálně řečit pět šivan s pěti luskama. Samozřejmě jedna šivana šla do džungle, čiže asi jako nějaká retardovaná osoba, netuším či co. Ale my zde jdeme jako trošku více agresivně, můžete si všimnout, že máme právě že Ignite i díl, aby jsme jako byli hodně agresivní. Tak to je nejlepší, kdyby já máš hudu a wow. To povídat. Dostala docela čumu, ekologičtí vůči zdrojům wow. Many, bo, protože... Urči! Vedle. Jsem totální idiot. Zabili jsme Šivanu s Vlučkem. Ale to není špatný nápad. A tu, na tu druhou jsme neměli damage. Já si myslím, že určitě viděli jste všichni tu účastnou ultič trofej, to nezvládne ani další test. Nebo tak nevím, jestli neflashoval náhodou na mě. Zabit to a do piči. Já už mám zase ultu, ale to už mi nepomůže. Já mám. Nice. A takhle se hraje Lux na botu. Jungle for Evan for all asi není moc dobré, jak vidíme na téhle šivaně má 0-2. Takže všichni, kdo si s námi chcete hrát, tak se prosím do jungle. Ty vole, tak to jsem dal krásnou ultimátku, ale asi to nestačí na kill. No jo, protože jsem debil. Moment, šivana flashla, snažila se mě zabít. Já jí teďka rutnu. Ano, je tam, dále můžeš si pro ní zajít? Ajaj. Nemůžu. Ty jsi neměl ultu, že? Ta šivana s tím drží. Já už jdu. Aha. Myslel oba pustit. Auto-attackuji, vole. Doha je, proč jsme tak pustit? Ne, dělej ty debile. Bože můj. Toto je, vole, tím torem na tom midu, mě se dělá špatně. Náhodou teď jsem zajeval. Porti, to zabijete, proč jete back? Ajaj, už tam zůstává, a je mrtvá, jajajajajajaj. Kdybyste nevěděli náhodou, tomu se říká karma. Jo. Nevěřte mu, pánové a dámy, nevěřte mu, on je strašný lhář. Aspoň, že vydá tu hru, kde jsem potahal to tam kenče. To je veliká sranda. A můžete se těšit, že pokud takhle líp se to zedituje a vydá to, takže budete mít to zábavu postavit. Flashback. Necháme ho utéct. Pojďte, sežerte ho. On flashnul. End a flashback. Jo, a za jak dlouho bude ten tamkeč, to vážně nevím. Dane? Kde jsi? Ty jsi šel back? A vyžral jsem to red buffem, protože red buff je prostě OP na každého čempa. Je tu, nemá ultu. Do pí, to jsem posral. Nemám kve. Ani jedna nemá ultu. Jedna. Krásná ulta. A já ji ona flashla, ne? Co? Tak umřeš ty její kamu. Nám je jedno to. Já mám za 4 sekundy ultu. Kde? Fuck, je tady. To nebyla vůbec boostit ulta, to byla zoning ulta, aby se lekla. Dane! Už jdou po mě! Dvojitá ultina, wow! Já si myslím, že to musím tankovat já, tak kde? No, protože já nemám healthy. Dívej, já ti dám shield. Tyjo, ty ulti! Co, oni to vyžrali? Mají sedmého draka. Hej, oni mají dobrý objective control, ale je to 26-7, tak nevím, no. Oh, trefil se mi! Nemám ale ult... Dane? Ty jsi šel AFK?
Oh. Da ne ne. Hakudy zepnu mi. Ona by si mi držila ulti, ona se do mě... To piči! Ona mi buší, vole. Ona mi zrušila... Půjď tam instant replay, jak do mě to... Jak do mě vletěla a zrušila mi ulti, prosím, já děkuju. Počkal, já jsem jako trefil, aha, co to je? To nevím, jestli zabiješ. Se mi trefil a to jsem chtěl ulto jenom pušit od miniony. Zabijte, tyjo, ten Ignite. Ten Ignite přišel v klači. Dane žít, nezastavuj se žít. Ne, nepřežije. Ale ty tež ne. Ach jo. Já jsem se tak snažil a ona se na tebe ještě stíhla otočit. Já jsem mi trefil, jo! Pojď sem! Lol. Wow. Čemu stavět AP, když je zabijím basica, no? Jsem boostit! Jo, to všichni jsme. Ohohoho! Jak si říkal, že zabíš autem veterana, tak teď bude kamprovat. Help me! Help! I need somebody help! Ja. Wow! Ne, oni budou mít 8. draka. Osm draků, to je dosa dost, to je neférovka. Tam 11 sekund kula na ultě, wow. Už, opavo. Ulta, nice. Oni daj znovu. Tyjo, to nejde. Já jsem jí zabil jenom tím. Podle mě jí zabil jenom to, že tam kam šla? Jo, tu, co dělá? Ona se chtěla domů, až podle mě tak chtěla smáčit. A všichni jsme myslí, to si děláte srandu, ne? Kdybych já měl to, tak bych vyloučil taky. Jak se chtěla, trefil se mi! Ach jo, tu je další. Je tu! A do piči, už si mě našla. Tyjo. Já jsem jiný, mě si nevšimají. Ona se tě bojí. Kdo mi je boží. Všimejte se mě, já jo, Lucka je OP asi. Já jsem to mám všimej for. Ne, já jim nedám damage. Nice. Ufajtili jsme to. Jsem musel flashnout ať hrutnu obě. Tuhle, to bombu. Zmrt! Oni se vzdali. To jsou kult.